Hezké příjemné odpoledne vám všem, kteří jste dnes zavítali do Strážova. Omluvte naše kratičké zpoždění. Jak jistě víte, prakticky celé léto trávíme promenádními koncerty v sousedním Bavorsku, aby jsme si vydělali na nový autobus. Už nám moc neschází trošku přece, ale nemohli jsme odolat tomu, aby jsme nepřijmuli dnešní pozvání sem na strážovskou slavnost. Chtěl bych pozdravit všechny hosty, všechny strážováky, všechny členy komise, zkrátka vás všechny, kteří jste se sem dnes sešli. Tak, jak vidíte, náš sbor je připraven k produkci o tom, jak to v našem sboru chodí a řekl bych tak nějak rekapitulaci celkovou našeho sboru. O to vám bude přednášet tady náš básník, pan Josef Kodin. Milí naši strážováci, vaši pěvci se vám vrací. Svým svérázným vozidlem projeli jsme celou zem. V metropolích po Evropě pozornost jsme budili, teď jsme se k nám do Strážova urychleně vrátili. K čemu jsou nám ovace v Moskvě, Paříži či Římě? Naše srdce zavelela zaspívat si z domovině. Nechcem pořád zpívat rusky, německy či řecky. Dnes to rozbalíme doma česky a na plný pecky. Náš světový věhlas, velká naše cena, vyzrávala tady na náměstí u Jelena. Nikdo nemá konzervatoř, málo kdo zná noty. Když však zaspíváme forte, tak padají ploty. A když dneska naše město do krásy nám zraje a chce získat titul Obec roku Plzeňského kraje, tu budeme teprve zpět, to si dáme záležet. Když to přesto sem tam někomu z nás uletí, není vinou neumění. To je jenom z napětí, což nebude zcela naše vina. Musíme hned odtud odjet do Londýna, zaspívat tam olympijským vítězům. Ukázat jim náš strážovský šarm a pěvecký Teď jsme ale rádi doma, ve Strážově na náměstí. Doma být a zpívat, to je lidské štěstí. Děkujeme moc za vaše přijetí, za vaše ovace, jsme hrozně rádi. Jako první věc zaspíváme strážovskou hymnu, kterou napsal Václav Křížek, rodák z Loužku u Strážova, který se narodil roku 1833. Významný to rodák. Kdyby nás dneska viděl, věříme tomu, že by měl hroznou radost, aspoň teď, když se na tu hymnu připravujeme. Ještě nevím jednu jakou organizační věc, jestli i při zpěvu strážovské hymny je nutno povstat, pane starosto, co myslíte? Říká pan starosta, že ale vás prosím, kdybyste mohli povstat, protože přece jenom hymna je hymna, ať je státní nebo strážovská. Děkujeme. Takže já poprosím sbor, aby jsme se naladili, že jo, protože třeba nějakou notu. Nalaďte se, pánové, prosím.
naladění jsme, jdeme na to. Na šumavské nivě prošla řádu živě, ten strážou tam vyhlíží, věrný zamyslí se, že až mě zatalí se den, když se k němu přiblíží, když se k němu přiblíží, stane runo tvoje, dám se v mnohém boji, nepříteli ocelo, mnohé srdce uradné, mnohé rané dostatné, pro vlast tam krvácelo, pro vlast tam krvácelo. Strážové, strážové, a kde jsou ty nové, když jsi se vynasnažil, věrný Čechům kolegům, rumno udatných řeků, před nepřáteli zkážil, před nepřáteli zkážil. Nyní je náš osud, být na stráži posud, proti vlivu cizoty, jenž by nás rád odrodil, odcizil a odhodil, bdi a stres od té zloty, bdi a stres od té zloty. Ten strážovský kostelíček, kolem něho černý les. Ten strážovský kostelíček, kolem něho černý les. Ráda bych věděla, co můj milý dělá dnes. Ráda bych věděla, co můj milý dělá dnes. Jede do háječku na svým raným koníčku. Jede do háječku na svým raným koníčku. Vesele si zpívá, sobě připíná ocelovou šábličku. Vesele si zpívá, sobě připíná ocelovou šábličku. Když šábličku sobě připěl, se žalostně zaplakal. Když šábličku sobě připěl, se žalostně zaplakal. Škoda je tě holka, holka modroka, že já jsem tě nedostal. Škoda je tě holka, holka modroka, že já jsem tě nedostal.
Vítám